Takže čau lidi, vítám vás shorty u tady toho náborového videa do STRGNG klanu, nebo tyhle, jak bych to řekl. Je to prostě zkrátka Star Gang, který jsem vytvořil na Steamu. Ale to je teďka úplně jedno, jestli to bude jmenovat, možná se to ještě přejmenuje, ale tady vám ukážu, jak se přihlásit do toho klanu, jak se bude vybírat, co musíte splňovat, takový. Takže tady máme podmínky. Je to, první podmínka je vlastnit originální DayZ standalone. To znamená, žádný varazácký verze a takový prostě musí, když si vás přidám na Steamu, tak musíte mít vlastně v inventáři tu hru, jakoby, že ji máte koupenou. Dvojka, vyplnit formulář, odkaz v popisku videa, ukážu vám ještě video, jak se to vyplňuje, je to úplně jednoduchý. Samozřejmě těch podmínek je víc, jo, takže, ale tady to jsou ty dvě nejzákladnější, které byste měli splňovat. Tak, podíváme se, jak to vyplnit. Takže přezdívka ve hře, napíšete, jak v DayZku se jmenujete. Potom přezdívka na Skype, napíšete, jak se jmenujete na Skypeu, jak vás tam najdu. Potom tam máme věk. To minus 10 znamená, že je vám pod 10. Plus 18, jakože je vám nad 18. Klasika. Tak tam dáte věk. Musí to být váš pravý věk, ono se stejně potom většinou podle toho hlasu pozná, že jste přepískli, jakože vám je 13 a dáte si tam, že je vám 16. Pak si dáte, co chceš zastupovat v klanu, co znamená, jaká postava chceš bejt. Jo, ty postavy si rozbereme dopodrobná, co by měli splňovat. Takže jdeme na to. Sniper. Máme tady prvního snipera. A teď si ukážeme, co by měl mít za oblečení. Tady to oblečení budou mít všichni, jakoby prakticky. A bude to dělaný tak, že všichni si to oblečení budou muset najít sami. Jo, že se nalutí a potom si někde sejdeme na serveru a všichni by to měli mít. Tak, sniper. Zatím se nebudeme dívat, co by měl mít u sebe, ale teď se podíváme na zbraně. Takže jako první tady máme Mosin 9130, myslím, že se jmenuje. 9130. Střílí to 7,62, dají se najít na letišti nebo vlastně v těch vojenských stanech. Většinou to je najdete jakoby v zásobníku do SVDčka. Zásobník to má 5 ranej klip, jo, vlastně ten kus železa, kde je 5 nábojů, tak to vlastně byste měli mít a šok to dává za 2000 do hlavy, za 500 do těla. Damage to dává, ubere to 500 krve, instantně, potom se přičítá jako ještě to krvácení, který šance na to, že bude krvácet, tak je 200%, takže hodně jistý, když ho zasáhnete a ubere mu to 200 životů instantně. Má to palebný mod bolt action, že vlastně po každém výstřelu se to jakoby nabije, natáhne jakoby. Má to, pomale to střílí, recoil, je to velmi hlučný a má to náměr nad 300 bez skoupu a s PU scopem to má 50 až 1300 metrů. Optika na to jde jenom PU scope, jde na to improvizovaný tlumič, vlastně petka obalená izolepou. Jde na to kompenzátor, aby vám to méně házelo, bajonet, to nemusíte mít, Jilly Gun, Warp, to nenajdete, nemůžete si vykraftit. Tak když tohle najdete si Mosina, což nevím, jakože, jestli bych doporučoval najít Mosina, tak tam je menší problém, že jak na to jde jenom PUčko, tak vlastně ten obrázek, který teďka vám tady dám, tak vlastně se musíte naučit. Jo? Je to vlastně to, že musíte mít náměr permanentně pořád na 300 metrů. A tady pak už platí to, co je tady na tom obrázku, že jak vidíte ty figurky, tak vlastně vedle toho je nápis, jak když je ta ten postavička stejně vysoká jako ty vodorovné čáry, tak je daleko 500 metrů. A tam máte už jakoby ty čáry přes tu svislou, ty červené čárky, tak to ukazuje, jak musíte naměřit vlastně na těch 500 metrů. A je to až do 1,6 kilometrů, co se dívám, což takový dohled nevím, jestli někdo má. A musí si najít ne zbraně, zbraň si musí najít, PU scope si musí najít, hadry si musí najít a nějakou výbavu, kterou uzná za vhodnou, což se k tomu dostaneme podrobněji, co by každý měl mít. Další zbraň, co jsem vybral pro snajpera, tak je SKS-ko. Samozřejmě jde na to PU scope, což znamená klasika. Tady ten obrázek jde vidět ještě o trochu líp. Klasika, musí se naučit zase, jak s tím střílet podle toho obrázku. Takhle, nemusí se to učit podle toho obrázku, ale je to asi nejjednodušší způsob. Do SKSK jdou dát 10raný klip, PU scope a dá se přebarvit. Myslím, že ten Mosin jde na maskáčově přebarvit, ale SKS jde pouze na zelenou nebo černou barvu. Jo, nejde na maskáčovou. Tak, SKS šok do hlavy to dává za 2000, šok do těla za 500. Ubere to instantně 500 krve a 500 životů. Šance na krvácení je 200%. Je to semi-automatik. Efektivní vzdálenost na střelbu je do 1 kilometru. Není to tak hlučný jako Mosin. A náměr je od 50 do 300 metrů, jestli to chápu dobře. Střílí to 7,62 x 39, což je asi nejlíp sehnatelná verze nábojů. Jde na to jenom PU scope, improvizovaný tlumič, SKS bajonet a chili gun wrap, takže to nepotřebujete. Minimálně v tom, jak to vidíte tady na tom videu, tak takhle by to mělo být, že akorát klip, zbraň a ten PU scope byste měli mít. Další zbraň, která je asi nejlepší z toho, co jsem vybral, tak je ČR 527 karabin. Střílí to jak SKS 7,62 x 39 mm. Dává to 500 do hlavy šok, dává to 500 do těla šok, ubere to instantně 500 krve, 200 životů, šance na krvácení 200%. Palebný režim je bolt action, takže zase po každém výstřelu se to musí jakoby natáhnout. Efektivní dostřel je 100 až 350 metrů, střílí to pomalu, je to velmi hlasitý a jde na to hunting scope, improvizovaný tlumič a chili gun wrap. Nebo já nevím, jak se to čte, prostě zbytečnost, která se nejde vyrobit. Další zbraň, kterou jsem vybral, je SVDčko. U toho SVDčka, sice ten scope mám naopak, já vím, já teďka netuším, jak se to překlápí, ale u toho SVDčka problém je to zánět, nachází se v helikreších, náboje do toho jdou sehnat úplně na pohodu, a zásobníky do toho jdou sehnat na pohodu. Takže SVDčko. Střílí to 7,62x54 mm a jsou to teda stejný náboje, jako má Mosin. Výhoda je, že se to spawnuje s PSO-1 Scope a můžete na to dát i Kaštan C1 Scope. Jde na to improvizovaný tlumič a jenom v helikreších se to spawnuje. Je to semiautomatik, efektivní dostřel 800 metrů, není to zas tak hlasitý, ale má to brutální zvuk. To musím uznat. Tak, náměry jsou 50, 100, 200, 300 s PSO-1 skoupem a jinak bez PSOčka, tak ty náměry jsou 400, 500, ne, houby. Bez PSOčka je to do 300 metrů, mám pocit, ale s PSOčkem je to 400, 500, 600, 700, 800, 900 metrů náměry. Já myslím, že ty náměry tam jdou ještě trošku víc. Tak, jde na to PSO-1 scope a Kaštan C1 scope. To je asi ne, hlavně kvůli tomu PSOčku bych to tam dal. Protože s tím kaštanem to moc nejde. Takže jako dalšího tady máme vojáka. Proč jsem přeskočil pomocníka snajpera, medika, nosiče potravin, nosiče munice a jdu rovnou na vojáka? Je jednoduchá věc, protože pomocník snajpera, medik, nosič potravin, nosič munice, návnada a pozorovatel, myslím, že ta návnada tam nebude, tak se vlastně odvíjí od toho vojáka. No, že oni tu výbavu mají stejnou, to snajpera jsem dělal takhle dopodrobna kvůli těm zbraním hlavně, protože jako nic jiného tam jsem vlastně o ničem jiným jsem nemluvil. Tak a to, co bude mít pomocník snajpera, medic, nosič potravin, bla bla bla, tak to si řekneme později, kdy si jako budeme probírat ten inventář, co by měli mít v tom inventáři. Tak nosič, voják by měl mít, vlastně bude mít to základní oblečení a bude mít AKMko, teďka musí to být AKMko, nemůže to být 74 kvůli nosičovi munice, jo, protože snažím se, aby jsme používali co nejmenší spektrum ty munice, a jelikož sniper používá ty 7,62, tak vlastně 7,62x54, tak aby jsme nemuseli, protože žádný AKčko nebo žádná útočná puška nemá tyhle náboje, tak budeme používat 7,62x39 z toho důvodu, že může mít to ČR 527 anebo SKS, který tyhle náboje používá, takže z toho důvodu to tak jsem rozdělil. Takže voják by měl mít AKMko s kaštanem nebo PSOčkem, jenomže to PSOčko se blbě hledá. Tlumič měl by mít bubnový zásobníky, protože šetří víc místa v inventáři než ty 30kový. Vejde se do nich 75 nábojů, takže nemusí tak často přebíjet a budou mu stačit asi 3, jeden ve zbraní a 2 v inventáři. A to je tak asi všechno, co by u sebe měl mít takovýho, jakoby, co se týče zbraní, jo. Tak, přesuneme se teďka na ty inventáře, nebo nejdřív radši uděláme vzhled, aby jsme to měli hotový, nebo jakoby to, co půjde vidět zvenku inventáře, uděláme až potom. Takže, co se týče vzhledu, tak klasický vzhled bude následovný, že boty můžou být jaký chcou, Rukavice můžou být, maska by neměla být, když tak už taková s tím vojenským vzorem, tím maskáčovým vzorem, a hráči by měli mít TTsKO pants, jacket, high capacity vest, potom by měli mít Tortilla backpack a nebo Hunting backpack. Jeden z těch dvou. Měli by mít Gorka helmu se sklem, ale to sklo tam nemusí být. Vzhledově byste měli mít ještě armband, nebo jak se to čte. Je to prostě, když vezmete nějakou látku a nařežete ji a uděláte z toho takový pruh na ruku, jakoby barevnej, tak když si najdete modrou, nějaký modrý kus oblečení, většinou se to dělá z vrchní části oblečení, takže nějaká modrá bunda nebo tak, a rozřežete ji a uděláte z tohoto armband, tak by měla být modrá. Možná se to časem změní, nějak se dohodneme na jiný barvě. Ale zatím tam dám tu modrou, vyzkoušíme, jak to bude vypadat, jak se budeme rozeznávat. A to je z toho důvodu, aby jsme se mezi sebou poznali, aby jsme nestříleli jakoby na někoho jiného. Takže to bude fungovat tak, že střílet se může jenom na ty, co to nemají na ruce. Ale zase na druhou stranu musíte si dávat pozor, ty, co to mají na ruce, aby to nebyl nějaký trolové, který prostě si to vzali, aby jsme je nezastřelili. Takže nějak, aby jsme měli povědomí, kde kdo kde je a po kom střílet, po kom ne, jo. Takže to není rozhodující, že když tohle někdo má na ruce, že pod něm se střílet nesmí, že je to jeden z nás. To není pravidlem. Tak, já myslím, že jsem to řekl asi komplet celý, co se týče toho vzhledu. A já bych se už přesunul teda na ty inventáře. Tak, přesunem se na ten inventář. Ten inventář jsem dělal teďka tak narychlo, takže je to takový nic moc. Je to vlastně ten základ, ten backpack Tortilla, takže pokud máte hunting, tak ten má víc místa. A je to rozdělený takhle do kolika 7 částí, přitom těch rolí je 8, protože ta návnada bude mít stejné vybavení jako voják. Takže tady je asi tak nějak vidět, probereme to postupně, takže od toho snajpera. Tady je vidět, že vlastně ten snajper má 8 těch klipů do zbraně, je to teda dělaný na to SVDčko nebo Mosina, kdyby měl SKSko nebo karabinu, tak by tam měl vlastně ty, co se používají normálně do AKMka, co mají ty ostatní, a nosič munice by měl místo těch nábojů do Mosina jako pořád jenom ty do AKMka. Takže vlastně ten sniper má ty klipy, potom má dalekohled, pouta s klíčema, pak je tam otvírák, 3 obvazy, 4 plechovky a tady mám jakoby 8 daných těch 8 těch kol, jakoby plechovek s pitím, je jich tam 8 z toho důvodu, že by místo toho mohly být 4 kantýny. Potom má tu high capacity vest úplně plnou vlastně nábojů, aby mohl přebíjet. Potom má range finder, který musí mít s baterkou, to je pro případ, že by u sebe neměl pomocníka snajpera, takže vlastně by si ty vzdálenosti musel odhadovat sám, pokud by neměl PSOčko, tak by to bylo celkem složitý pro něj. Pozorovatel snajpera má 2 bubny, to je po 20 vlastně ty náboje, samotný tak bude mít 160 nábojů jakoby do AKMK, přitom jeden buben by měl už v tom AKMku, jo, takže jeden buben rovná se 75 nábojů. tak má zase dalekohled, pouta, klíče, otvírák na plechovky, 3 obvazy a klasicky 4 plechovky jídla. Nemusí to být tyhle, jo, ne, ale prostě nějakých plechovek jídla. Potom zase buď to 4 kantýny nebo takhle 8 plechovek a bude mít ten rangefinder, který vlastně odhaduje tu, ukazuje tu vzdálenost. Medic je s tím rozdílem, že tam se dívám, že je to nějak blbě udělaný, tam vlastně v těch kalhotech, ne, houby, jo, takhle, v těch kalhotech, to jsem asi podělal já, nebo je to dobře, no ono je to možná dobře, možná je to špatně, je to vlastně ty na nohy, když máte zlomený, tak vlastně, že se to tím dá vyléčit. Jenomže teďka nevím, jestli oni jsou postavený vodorovně nebo svislej, ale jako nějak 3 by měl mít. Pak tam má 3 blood testy, aby se zjistilo, kdo jakou má krev. Bylo by dobrý, když už se ten člověk lůtí a narazí na ten blood test, tak by si měl udělat sám vlastní blood test, aby věděl, jakou má krevní skupinu a někam si to napsal. Pak tam má blood bag, nebo jak se to jmenuje, syringe, no prostě, že se dá vzít z někoho krev, jo, to je pro případ, že kdy při tom lutění si někdo ze sebe může vzít krev a vlastně to by mohli mít všichni, že by všichni u sebe měli jeden balíček se svojí krví pro případ, že kdyby ztratili hodně té krve, tak by si mohli doplnit tu krev, aby je potom další zásah nezabil, nebo aby to bylo složitější pro nepřítele, aby nás zabil. Tak potom nosič potravin, tak vlastně samozřejmě má hlavně jídlo. Teď se koukám, že nemá vůbec náboje, OK, takže by měl místo toho pití minimálně 1 buben, jo, třeba v kalhotech. By měl minimálně 1 buben, ale všichni, kromě pomocníka snajpera, by si měli při tady tom složení dávat pozor, že vlastně, když dají R-ko a přebíjej, tak vlastně ten buben se jim hodí na zem. To neplatí ještě pro vojáka, pro pozorovatele. A ještě to neplatí pro návnadu, protože to je stejný jak voják. Takže ten buben by jinak spadl na zem a pokud ho nevezmete, tak se ztratí. Musíte vlastně dát R-ko, až budete někde mimo tu střelbu na chvíli, tak dát R-ko a ten buben, který spadne na zem, si hodit zpátky do inventáře. Potom nosič munice, tak vlastně má do toho Mosina náboje a do AKMka, ale kdyby ten sniper měl, nebo kdyby jsme měli snajpera a měl by Mosina nebo SVDčko, tak by vlastně musel takhle níst ty 2 typy munice, jo? Jinak by měl furt normálně jenom do AKMka. Voják, tam vlastně ten, pokud bude mít 4 sloty volný, tak se nemusí bát, že by mu to spadlo na zem. Jo, teď se dívám, že kdyby ten medic si naházel 2 náboje jakoby pod to a udělal si tam 4 místa 2x2, tak by vlastně mu ten buben nevypadl. A to platí i pro nosiče potravin a munice, by si to musel takhle přehodit, aby tam měl prostě 4 místa, aby ten buben prostě mu nevypadl a hodil se mu do inventáře ten prázdnej. Tak, to by asi bylo takhle nějak všechno k tomu. Bylo by dobrý, kdyby to byla nějaká skupinka 10 lidí, kdyby jsme je vytvořili, přičemž by byl jeden sniper, jeden pomocník, medic, jeden nosič potravin, jeden nosič munice a vlastně zbytek by byl 6 lidí by bylo vojáků, jo, protože pozorovatel to je úplně to samé jak ten voják. Takže to by bylo jakoby všechno k tomu, akorát bych chtěl ještě dodat, že pozorovatel snajpera a pomocník snajpera, tak by měl mít lepší počítač z toho důvodu, že bude muset, aby se mu zobrazovalo větší vzdálenosti těch, jakoby, aby viděli na větší vzdálenost ve větší kvalitě, aby se nestalo, že něco přehlídnou. Tak, je to uplácaný tak nerychlo, takže nemusí to platit, že třeba ty blbosti na ty nohy, na zlomené nohy, tak jsou takhle postavený, můžou být naležato, což by mohl být problém, ale dalo by se ten inventář přeskládat, aby to bylo naležato. Já jsem málem udělal tu chybu, že ten buben jsem dal na jedno pole a on zabírá 4, takže jen tak pro zajímavost. Jinak ty rangefindery samozřejmě musí být s baterkou. A to by bylo asi tak všechno. Možná bych ještě přidal, aby každý měl kompas. Ale to je takový už bezvýznamný plus, který by měl. Ale pomohlo by to. Tak, to bude pro tento nábor všechno, ne díl. Nábor všechno, nečekal jsem, že to bude tak dlouhý. Takže já už to ukončím. Takže zatím se mějte a čau. Ještě poslední, co dodám, tyjo, my se z toho nevymotáme. Poslední, co dodám, tak je, že pokud se budete lutit, tak se luťte na publiku, jo, protože my hrajeme na publiku, aby jsme se mohli přehazovat ze serveru na server a zůstávaly nám věci, takže to je jen tak doplňující informace, tak to bude všechno, čau.